My vás dneska vítáme, tady s Davidem. A dneska vám ukážeme jednu bombičku, že mě zítra bude 11. Kuba má narosty. Tak teď vám ukážeme malou bombičku. Udělali jsme si menší partičku. Větší rodinná party, z nás je do 20 lidí. A tady máme menší party. Pane, chcete? Hrozně moc lidí. Pane, chcete? Davide, zkus. Hrozně moc ani ne, ale to je. No, počkej, zkus tam. Jména Víťa, Honza, Marek, Eda, Ještě jedno Víťa. Víťa 2, Kuba, můj brácha. Víťa 2. Víťa 2 a David. A počkej, ještě Víťa 3. A Víťa 3. Marku, jestli Snickers. Takže vás vítáme. A budeme hrát. To party, žereme všechno. Dejte si brambory. Tak to opět. Stanočovský jsou nejlepší. Ticho, počkej, Kubo. Bramburek tady má. Kubo, máš nějakou lentilku? Lajky, prosím, jo? Teď ti tam nebudou sušet, teď ti tam bude sušet. Dejte tam prosím všichni lajky, jo? Kubo, teď jsem to udělal. No a co, já jsem to neviděl. Dávejte všichni lajky. Kurva, tady to mám. Tady se šikanuje. Já to musím jít na kalendu. Hej, prosím tě, chlebíčka. Tak, tady máme Kubu. Takže čuste, teď uvidíte salto. Ne, jak dělám salto. Jak to vypadá u mě a pak to uvidíte, jak to vypadá normálně, že bacha? U mě, pak to uvidíte, jak to bude. 3, 2, 1. Tak. Jedna, můžem. Já posiluju. Ačkej, já tady budu toho Jo, si to tady. Chvilku točí náš moderátor Vítě. Můžete vidět, no. Ale kurva. Kurva. Víťo, sloučím se s tebou. Konečně. Já taky. Kuba, asi nemohli nestačí. A teď se dívejte, jak budu žrát bramburky. Kuba, než to tady mám. Moje jádra! Má kozy. Takhle se dělá, počkej. Sejdu mě. To už mi nemá být překvapení. Než to dáš, jo. Takhle. A takhle. Kubo, myslím si, jako takhle, jo. Kubo, já to jedu do konce. A tady. A že tady nemá, to jsem jí. 2 hodinách. Až hlavní. Jsme. Žerem. Kubo, máš dobrý břicho. To jsi špekl do Kuba. Tak bolí. Tak čus, bus. Tak a my se pomalu už loučíme, ale vzhledem k tomu, že se potřebuji omluvit za to, za prvý, že se chováme jako blbci a za druhý, že asi bude teď zpožděný zvuk, že dákám pusou a je to zpožděný, jo, ale loučíme se tady s Davem Jsem na skateboardu, kdyby něco. a čus.